Olomouc do nové sezony vstoupila velice solidně a navázat na dobrý start chtěla taky proti Karviné. I Slezané ale měli sebevědomí vysoko po hodnotné remíze s mistrovskou Slávií a celkově dobrých výkonech na začátku ročníku pod trenérem Františkem Strakou. Po dlouhém zahřívacím startu bez větších šancí na obou stranách se Olomouc dostala hned k několika obrovským příležitostem. Všechno začalo ve 22. minutě, kdy Jakub Plšek výborně vyslal Jakuba Junise před gólmana Libora Hrdličku. Karvinský brankář se ale vytáhl se spolehlivým zákrokem. A dusno bylo v karvinském vápně taky o pouhou chvilku později. Domácí v 16. Slezanů spustili pinball, na jehož konci Marek Janečka po sražené střele Jakuba Plška zachraňoval míč takřka z brankové čáry. Ve 33. minutě Jakub Plšek vyslal Davida Housku, který vrátil míč do nebezpečných míst před bránu na Jakuba Junise. Ten se ale do balonu netrefil ideálně. Pár minut na to centr z pravé strany propadl k Milanu Kerbrovi, který střílenou přihrávkou vyhledal Václava Jemelku a olomoucký stoper šikovně z první poslal Sigmu do vedení 1-0. V 55. minutě se k první slušné šanci v zápase dostali hosté. Marek Janečka si sebral odražený míč, probil se po levé straně a vracel balon před bránu na Vukadina Vukadinoviče. Ke střele se nakonec dostal až Ondřej Lingre, ale pálil vysoko nad bránu. Pak už ale zase zahrozili domácí. Jakub Junis se po prostrčení ze strany Šimona Falty dostal za karvinskou obranu, ale pod tlakem už ze sebe vysoukal jenom slabou střelu. Hned na to Jiglin Defe namazal Davidu Houskovi, jeho střelu spoza vápna si ale pohlídal gólman Hrdlička. A ještě jedna šance v rychlém sledu. Šimon Falta hezky vyslal Jakuba Junise, ale tomu rána v nadějné pozici moc nesedla. V 68. minutě provětral olomouckou obranu střídající Adriel Balua, jeho střela spoza vápna ale gólmana Michala Reichla nezaskočila. Na druhé straně se Václav Pilař protáhl jako za mlada mezi dvěma hráči a zakončil slušnou střelou těsně vedle levé tyče. V 78. minutě se zase skvěle uvedl Adriel Balua. Proti jeho krásné technické standardce, která mířila do horního růžku brány, se skvěle vymrštil gólman Michal Reichl. Zvýšená aktivita se Karviné vyplatila v 83. minutě. Oliver Putiera přenesl hru na Jigliho Ndefeho, ten z první vrátil před bránu na Michala Petráně a karvinský útočník dotlačil míč do sítě. 1-1. Sigma se ještě snažila strhnout vedení zase na svou stranu. Střídající Ismar Tandir se představil s ambiciózním pokusem, ten ale skončil vedle brány. Na druhé straně se zápas pokusil rozhodnout Oliver Putiera, kterého za olomouckou obranu vyslal Marek Janečka. Sraženou ránu karvinského odchovance ale na rohový kop jistil gólman Reichl. Největší šanci v druhém poločase měli hráči Sigmy v posledních vteřinách nastavení. Olomoučtí zamkli hosty na svém vlastním vápně, ale karvinští fotbalisté se heroicky položili do střel Jakuba Plška i Davida Housky. A protože ani oni nepřekonali karvinský val, Hanáci nakonec jenom remizovali se Slezany 1-1. Deník Sport ohodnotil úroveň utkání známkou 6. Nejlepším hráčem vyhlásil Olivera Putieru, který dostal 7.